Jindro, co zdal? Rád, jo? Pomalu, pomalu, pomalu.
tady je to moje strana. Nabídka, nabídka, pojď. Dokým zajde zpět. Podívej se na ten balón.
Stando, po nich už, po něm. Neběž s ním, jdi po balónu. Nemůžeš jenom vedle něho běhat. K čemu to je? A už napadej, Stando, už napadej. Fůr po balónu, neběhej vedle toho balónu, máš ho u nohy, tak do něj kopni. Bojuj, bojuj. Tania, běhej, běhej, běhej. Furt, hlídej si někoho tam. Stani, tady máš hráče. Tady si ho hlídej. Buď s ním furt. Tady, hlídej ho. Faul. Dobře, dobře, dobře.
Jak všichni tři hrajete na jedné straně? Útočníky. Kdo je tady z vás? Jako se koho si hlídáš? Potřebujeme
Pojď,
Nabízím se, Harry, pojď blíž. Ven s tím, pojď. Jitro, běž, Jitřichu, podívej se. Ještě po něm, no, zase si ho nehlídáte tady. Tam. Ubo, devítku tady máš. Ven s tím, ven s tím. Ani vracej se rychlej! To musí být rychlejší, Stando! Pozor, Eti, pozor! Kdo jste to? To je za aut, Ondro! Nechte ho hrát, tak? A vracej! Nezastavuj se, pojď zpátky, onem, onem. Po něm staní už, proti, proti. Staní, buď na špičkách trochu, pohybuj se. Proti, proti už. Staní. Pojď si, ať seš blízko k ním, ať můžeš vystartovat proti ním. Hej, ale
Dobrý. Bude roh, staní, jo? Běž si tam. A vracej se, staní. Dobře. Do něho.
Se mě to líbí. Leva, Šiky, leva. Klif. Out máme, potře, out. A to hodím, na to hodím, na to hodím. Pojď dopředu, Filipe, dopředu. Šiky. Tando, musíš? Nenechte ho hrát. Dělá. A ven.